Psychopati, máme tady třetí část a už jsem samozřejmě psychopatický pirát. Kdy tamhle Kimo mě nasadil za pět těch jejich hajzlů šáteček. Moment, kámo. Můžeš mě tady... My friend, you say... Jebej! You say jebej! Jebej! Jebej, thank you. A ty co, ty pirát? You're pirát? Pirát. Bandita? Bandita. I am Czech Republic bandita. Bandita? Bandita. Jo, výborně, thank you very much. Tak, co bych vám ještě řekl? Tady se taky natáčej. Tak, a máme tady naše milý oblíbené. Ale počkejte, lidi. Můžu se jako k vám? Ale jste rádi, že s váma jedu na plavbu? Nemoc rádi. Neotravuju vás malinko? Jo, budete. Ale pak se třeba to podíváte za 20 let, až budete mít dalších třeba 10 dětí psychopatických. No a budete rádi. Ale kolega se tomu taky směje, chtěl bys tady jako něco říct, jsi takový veselý. Hele, nebejt, nás se našel fitko. Jo, on mě neukázal fitko, já už samozřejmě už je na YouTube tréninky zjisté. Jo, líbil se vám? Jo, už vás nebavil, mě taky nebavil, to je jasný, bo, protože jako to je na hovno. Hele, cvičit tam se vůbec nedal dejchat, tam bylo asi 40 stupňů. No, jsem rád, že by jeden pád a tak dále. Takže už jste viděli můj psychopatický kanál. Jo, hele, počkej. Ty jsi takový jako veselý. No. Kámo, co bys si na to řekl na můj kanál, na ty moje videa? Já jsem z začátek, že ty přátelé řekli, že jdeš tam a jsme podívali, jako by jsi se jí zač. Jo. Pak jsme se tady nadošli, že jsi ty, včera popsal, myslíš, že jsem normální? Myslíš, že já jsem normální? Myslíš, že jsem normální, ty vole? Říkaj, no, jo, díky, to jsem chtěl slyšet. No a co bysme řekli, mě se zajímají o to, že jsou dostali dlouho. A nějaký, nějaký zážitek zajímavý? Jo, a co, je to dobrý? Pusel od Lachtana. Jo, máš? Ty vole, tak já asi si tam pusu, vole, taky potom od Lachtana. No nic, ale já jdu, jestli vás tam někoho jiný hudu. Chceš někoho pozdravit? Někoho pozdravit? Ne. Rodiče nebo kámoše. Ne? A chceš někoho oběsit? Jakýho třeba hajzla uzamače? Ne, to je někoho oběsit. Nebo třeba. Hodnej člověk, ale. Tak jako díky. Nic, ještě teda. Když už to mám zaplý, že jo, tu kameru. Oni lidi mi tady fakt jako zbožňujou. Anči! Ale pojď, já tě vyfotím tam na to. Jo, jdu se vyfotit na stožár, nebo stěžeň, nebo... Ne? Takže to ukončuju a samozřejmě